vyrazili na Pálavu na dvě noci s klukama. A tohle je první ryba výpravy. Krásný špinač, 14 kg. Zabral asi 5-6 hodin po položení montáže. A z něho krásně teče kryl. Tentokrát jsme zvolili, nebo já jsem zvolil na jeden prut 20 mm kryla, kterýho jsem zalil dipem. A úplně to z něho teďka taky teče. Masakr. Za takovou krátkou dobu to strávil, byl teda čerstvý ten kryl. Včerejškem jsme ho dělali. A jsme to rovnou využili. A kdyby nebyly moc záběry, tak na rozjezd dobrý a funguje to. Tak uvidíme, co dál nám přinese naše pálavička. Krásně tmavý. Akorát teda tělo trošku vyššího, no. Tak uvidíme, co přijde. Tak ho jdem pustit. Tak je to tam. Zase netrvalo to dlouho. Je to tam. Další ryba přes 20. 20,5 nebo 20,6. A je dost podobný kaprovi, který jsem chytl. Není to tak dlouho. To asi měsíc zpátky, možná dva. Nevím. Možná dva. A byl dost podobný, tak uvidíme podle fotek, jestli to náhodou není ten stejný. To by to ústí. Zabral klasicky na kryla 24 s plochou, plochou 16. Pěkně bojoval, bez vázek. Jak to má být. Užili jsme si to, tu zalávečku. Tak ho jdem pustit. Krásně vysoká ryba. 95 cm. Nádhera. Teď ještě aby měl o 20 víc a bude to krutý. Bude to on. Takže další, teďka první vyseček, asi 20 zase kryla s půlkou 16 popky pepřové, obalený v pastě a je to takový malý zgárp, co si budeme, ale jsme rádi, že jsme se dostali vůbec k vodě, každá ryba je pro nás teďka dobrá, protože máme tolik práce, že jsme rádi i tady za to. Ale je pěkný, akorát moc malej, no. Tak ho, jsem šoupnul zpátky. Ať může plavat a poslat tu správnou kobylu. Tak hned po fieldové sérii mě došel taky první záběr. Bylo to na lososa s česnekovou plovečkou. Já jsem to tam, už totiž se ochlazuje. Na zimu to máme radši. Tak uvidíme, snad to bude jezdit dál. Jdeme rychle pustit. Tak po fieldové 20. jsme dostali další krásnou jízdu. Trošku nám houpe loď, takže vážení nebylo úplně přesný. Ale je to ryba okolo 20 kg těsně. Plus to minus 100 gramů. Krásný bojovný šupináč. Má krásný poznatek nahoře. Zbytní ploutvy, budeme si ho pamatovat. Vzal to zase klasicky na kryla s pepřem 24 v obalečce. Přepoložili jsme to o pár metrů, po prudce nevyjel a po chvilce byl tam. Parádní ryba.
jde mi pustit. To tam, cíl splněn. Hráme tady s klukama takovou hru na postupku, tomu říkáme. Kdo chytne všechny kapry do toho největšího. A je to tam. Mám to. Chyběla mě ryba 23 kilo. Tenhle má 23 kilo. Mám x 24 a tak. A tohle je prostě to, co mi chybělo, a teď zase můžu chytat ty větší. Tak jo. Tak budeme pustit. Klasicky si vzal kryla s pepřovou plovkou, 24 s 16. Je to dneska už třetí ryba přes 20 kilo. Škoda, že zítra už musíme dom, ale najíždí stejně moc lidí a na ten víkend. A co bychom tady dělali? Máme jich nachytaných dost už, ne? Chci jenom ukázat ještě jedno. To je klasicky zase ve vásce. Projel městky, ustala tam plováček u vásky, bohužel. A tam jsme si ukotvičkovali celkem rychlé olej. Takže to nebylo nic náročného. Povedlo se to celkem rychle a pak už byl na volné vodě a bylo to rychlé. Tak budem pustit. Ráno, krásný sluníčko tady svítí, mlha byla. No, za chvíli jedem dom, dneska to balíme. Tak ráno přišel aspoň tady ten malinký kapřík. Je bez větří, olej, tak ho jdem pustit. Přijela za náma ségra, že si chce chytit rybu. Tak další záběr už bude její. Máme tady takovýho šupíka, okolo 14 kilo. Zase klasický kryla s pepřem. No nic. Jde mu dát svobodu a... Budem se těšit na mýho. Tak. Je to tam, čtvrtá dvacka za dvě noci. Pár rovných 20, 90 cm. Nádherný balon. Vzal si zase klasický kryla, 24 s 16 pupkou pepřovou. Byl ve vásce, vyručkovali jsme ho.
celkem bojoval na ruku. A udělal velkou radost. Letos 27. Na to, že jsem na rybách moc nebyl, tak dobrý. Budem ho pustit. To je ryba. Vyrazili na krátkou teda výpravu, jenom tak, aby se neřeklo, že jsme nebyli ještě do konce roku na rybách. Tak kluci zachytali strašné ryby a... Já ho nemůžu zvednout. Kluci zachytali strašné ryby a... 4 ryby přes 20 máme. Já jsem byl teď hluchej. Ještě jsem to převezl na poslední chvilku úplně. Už dneska jedeme domů za chvíli a... Vyplatilo se to. Sice nemá 20, což mě trošku mrzí, protože teďka má Filip o 21 letos víc než já. Ale má 19 kilo a hlavně strašně krásná stavba. Hlavně jak daleko odjel. Po záběru jel úplně nesmysl, strašně daleko, třeba 200-250 metrů od místa, než jsme dojeli, mám to kousek od lodi, mám to asi 100 metrů a než jsme dojeli těch 100 metrů, tak byl úplně někde pryč. Už jsem si myslel, že to je on, že to bude ta 25 plus ryba pro mě a je to jenom tady ten 19-kilovej kapřík, ale mám z něho radost, protože je to můj první, už jsem se bál, že pojedu bez ryby a naštěstí ne. Už jsou krásně napapaný, mají bříška. Jo, jsou nádherný, bojovnej. Tak ho půjdem pustit a třeba pošle ještě nějakýho do odjezdu. Mám tady prvního 8. A říkal bych, že jako bude mít dost, je to pálavská mamba a půjdeme ho pustit. Tak jsme na konci naší dvoudenní výpravy, dvounoční teda, třídenní. A bylo to velice úspěšný, docela jsme si zachytali, nebo spíš kluci. Já jsem až teďka těsně před odjezdem usmolil jednu 19, ale aspoň nejsem bez rybka a jinak to byla paráda, no. Bohužel už se asi na ryby nedostaneme. A vypadli jsme aspoň takhle na chvilku, no, že jsme to teda urvali v té práci a dostali jsme se semka, vyplatilo se to a zachytali jsme si pěkně, kluci pochytali obrovský ryby a Filip si chytil 7,20, nebo 7, letos 7, chytil 3 tady na... Jenom 3. Mám konečně postupku. Od 0 do 25 kg, popílej hezky, tak je to super. Za výpravu jsme udělali 4 dvacky, jednoho hraničního fielda. No, ale měl těsně pohod, ale nevím. Pár ryb do 15 kg, celkem to jezdilo. To hlavně na kryla. Zase. Jenom na kryla. Jenom na kryla. Kryl, to už je neuvěřitelný, jenom kryl, jak má tam bude co jiného, jak ty pro ty mlčely. A... Je to divný, jo. No a ještě losos vlastně, že jo. No, s menší rybkou, ale byla tam. 14, ne? No, zkoušeli jsme na start. Tak jsme si vybrali teda hlubší část jezera. Já jsem tam měl vásky hodně, keříky, takže jsme každou rybu snad kotvičkovali. Naštěstí úspěšně, žádnou jsme nepřišli, takže 100% úspěšnost a žádná ani nespadla. Takže super za mě. A co jste tam měli vy, kluci?
No, já jsem chytal kousek od Pildy, takže na volný ploše od toho bordela. Vyjeli mě od tam dvě ryby, jedna přes 20 kilo. Naštěstí to bylo bez vás jako proti Fieldovi, takže parádní zdolávačka. Bohužel se nám vyplo GoPro toho, takže ve videu to nebude. Těžko, ale no, trošku no, zlobí. Blbne nám technika, nevadí. Moc zima už. Je to, jak říkali jsme na začátku, nejspíš naše poslední letošní výprava. Tak jako ukončení sezóny si myslím, že jako jsme si zachytali, jsme spokojení. Uvidíme, kdyby to už letos nevyšlo, tak si myslím, že je spokojenost, no. To jo, tyjo, bylo to, bylo krásně, vyšlo nám počasí, začátku foukalo. Naštěstí jenom první Naštěstí noc. Naštěstí první noc, pak se to uklidnilo a... Co tvoje fleky, Fildo? Nádherný fleky, že? No, já jsem to měl mrtvý do dneška. Ale fleky nádherný. Fleky krásný, jako to jsem si nemohl vybrat lepší, byl tam strom pod vodou celý, s kořenem i z větví prostě nevělo. Na kopečku ještě na kopečku, krásně. Nic nevělo, ani záběr. Druhý prud jsem měl docela daleko od lodi, tam jsem měl velikou hranu, taky mi to nevělo. Bohužel jsme tady byli jenom dvě noci, takže toho času na zkoušení, jestli ta ryba tam je, nebo jestli tam bere, žere a tak, není moc, takže jsem toho moc nevyčaroval, až teďka před 4-5 hodinama jsem se rozhodl fakt na poslední chvilku ty pruty úplně předělat, hodit je úplně na druhou stranu a vyplatilo se to, jako i na tu chvilku se to prostě vyplatilo, ten prut se rozjel asi po hodině a půl, co tam ležel. Vypadalo to z začátku na hodně slušnou rybu, protože ta ryba, tu mám 80 metrů od lodi a my jsme ho dojeli 300 metrů prostě od lodi, to bylo šílený, ta ryba se to razila. Ještě do vásky. Ještě do vásky, že proběhlo i kotvičkování a to jsem to pokládal na místo, kde nic nebylo, se na čistý, na rovný. Ta ryba si to našla, si to projela to a naštěstí to dobře dopadlo a byla z toho 19, no. Aspoň že tak teda. Ale jo. Rybačka dobrá, aspoň že akce byly, zachytali jsme si, můžeme zase do práce, spokojeně všichni. No nevím, dneska... jestli na ryby ještě pojedeme, no, jsme tady prý potkání a tak. Mají nás tady rádi. Mají nás tady rádi lidi, takže zase se šíří takový vás taky fán. Máme rádi. To jsi někdy u vody. Mám, že osobně. Třeba nám to někdy přijde někdo říct. Ne, že to slyšíme od člověka zleva, který přišel, že mu to říkal člověk vpravo a ten zase říká, že to slyšel někde jinde a různý věci se tady šíří. Nic z toho není pravda. Potkaněli jsme normální lidi, ty vole. To sice trošku fousičky a takový potkaní krysí choutky máme, ale... Byla to paráda. Dneska je sobota vlastně. Zítra musíme do práce, jinak bychom rádi zůstali do neděle, protože to fakt bere a věřím tomu, že další ryby přes 20 bychom udělali. Protože to je fakt pravidelný záběr vždycky přes den. Ale je zajímavý, že tady jako nikdo moc jako výsledky nedělá. Halus. Trefili jsme to, zase měli jsme štěstí, co máme informace, tak nikdo moc toho nepochytal a my jsme prostě našli asi správné místo. Řekl bych jako vždy. No, skoro máme jako štěstí. Skoro jako vždy, máme to jako prostě. Vždy, jak se říká, byla to náhoda. Je to náhoda pokaždý, když jedem k vodě a pokaždý zase něco chytnem. Je to asi, nevím, Pálava nás má ráda a odměňuje nás za to, co jí dáváme, i když jí moc nedáváme. Nemáme moc času, ale jakmile máme chviličku, tak semka okamžitě jedeme, no, ale bohužel teďka ten čas fakt není. A snad se příští sezóně urveme víckrát na ty ryby. Musíme. Nebude to jednoduchý, ale musíme. A snad to nebude tak, že budeme chodit do práce i o víkendech a v neděli a v sobotu, což je vlastně ten víkend, no. A ve svátky a furt každý den, tak si to nějak naplánujeme líp a budeme tady trávit víc času, aspoň ty víkendy. Je vidět, že prostě i za ty víkendy, za ty dvounoční chytačky se prostě dá zachytat. My jsme tady letos vlastně nebyli ani na týden, snad jo, na jaře jsme tady byli, ale... Na Helu ještě. A na Helu, no. Ale jinak semka jsme byli, nevím, třikrát na víkend. Vždycky jsme zachytali, prostě to je naprosto úžasný, že se to dá, že to není o tom týden čekat na tu jednu mambu, ale že prostě se ty mamby dají nachytat. Tady, nevím, 4 ryby přes 20 kilo za, vlastně to bylo 15 skoro hodin možná, no, to bylo hned, prostě bylo to krásný.
No nic, co víc vám říct, zapadá sluníčko, začíná zima. Začíná zima, už je to cítit. Jdeme se asi oblíz, odkotvit loď, vytáhat všechny kotvy. Bude to ještě náročně a dlouhý. A... přichází to, co nemá žádný rybář rád. Jestli něco chcete vědět od nás, nějaký techniky nebo tak, tak to napište do komentářů a třeba příští rok v nějakém videu, tak vám to ukážem. Nějaký otázky nebo něco, kdyby byly. Občas se nás lidi ptají na různé věci, ale... určitě se chce zeptat víc lidí na víc věcí, ale odpovídat všem třeba není možný, jenom si to nevšimneme nebo tak, tak kdyby někdo něco chtěl, tak to napište pod video a my se pokusíme o tom natočit. Nebo co by vás zajímalo, jak to tady probíhá nebo tak, tak vám to zkusíme natočit. A... to je asi tak vše. To je asi všechno, no. Tak to jdem balit. Tak, jo, tak se mějte a my jdem balit. Čau.